prosím. Po službě jdeme na pivo, měj se. 10-9. Já jsem to říkal na vysílačku, že? Jo. A pojďte doprava, dva kroky udělejte. Budete pomalu za mým hlasem. Pojďte pomalu jsem řekla. Kam zdráte? Dělá. Green 10, rozumí, 10-0 a proti... Stačí? Ne. Tak naslepaný. Ne! O sebe skočila. On spíš spadl. Ne, on skočil, on řekl na schlepaní. Jameson, kdyby se mi něco stalo, tak jsem tě měla ráda. Ahoj, Clemente. A tak to já vezmu. Já vím. Zatím. Ty budeš řídit, no? No, jasně pojď. Jo. Počkej, já se nahodím vysílačku. Má to dobrý airbagy. To já jsem nejlepší řidič, to se neboj. To dělám. Jsem se, že Vameru umí řídit. Jsem rád, jak by. On jde dál, týpek. Týpek jde dál, víš jak. Jakože... Řekni mi, co mám dělat. Nemá SPZ-ku. Stůj, špíry! Nebo ti pracujem na hranici! Na kranici! Co děláte? Do p***. A vy jste si asi to dělali zbláznili doopravdy. Ne, blbec! Já jsem nechtěl. Ty vole, mě se odesíla zbraň. My už čekáme po pol minuty. Bye bye kluci, bye bye. Tak já mě... Rolling down. Roluje sa Starx? Pozor po bevole. Starx minus. Nie pre každého je tento výhľad. Tak to ti jeb. Mayday, firefighter down. Jsem rád. Já jsem se leknul! Dávaj, ruce nahoru, dávaj! Dobrý, jak nebudete dělat problémy, dejte mi telefon a vysílačku, dá, jak máte. Kurva, jsem se jich leknul, to byl fail do p***. Vidím. Já to ovládám autami. Mhm. Teda rukami. A budeš zvládat i zákony. Pozraj, bez ruky, jdem, pozraj. Vidíš ho? Co je blázen? No, chytí ty ruce. Žiješ? Go. Tady máte. Bude díky, ne? Ty vole. Co je? Dělej stůj! Zastav! Shot fire! Haló, slyšíš tu pumu? Už jde po mně. Ne, kurva!
chtěla být romantika. Bacha, ne, mě neuraď. Je. Bože můj. Pohodě všichni. Ten kompresor si jsem. Sem. Simr, co jsem. Já jsem si sadila tolko. Okej. Jestli je to na 10.50, Tatiana, tak si vyhrála. To je jakoby každý den 10.50, takže... Už to radši ani nekomentuju. Držte píčet. To. Moment. Vyliš mi p***a, teď tady něco řeším. Ne, ne! Kamo! Kadety v pohodě. Jo, kadet je tamhle, že jo? Kadet, kadet, jsi v pohodě? Kadet. Jo, kadet je v pohodě, mě taky jde v pohodě. Ty vole. Přídaně neporučíš. Kok. Ty p***ti hodně? Port. Chod do p***. Ok, možná bych se neměl dělat za sebe. Yeah, dobré vole. Jsi hodně p***i oči, viď? Neměl. Ne. Nemám pod to. Jsi dělal takový sen, že jsme normálně narazili. Ale to je strop p***i, a normálně mi to i bolelo, ale. You got me Thank you.